Takže Kamil, Pavel, povolaný apoštol Krista Ježíše skrze vůli Boží a bratr, říkají církvi Boží, která je tady, posvěceným v Kristu Ježíši, povolaným svatým, spolu se všemi, kteří na všech místech vzývají našeho lidského Pána Ježíše Krista, Pána všech. A máme milost a pokoj od našeho Boha, Otce a našeho lidského krále, Pána Ježíše Krista. Stále děkujeme za všechny lidi, kteří jsou věřící, že je mezi námi utvrzeno svědectví Kristovo, že nemáme nedostatek v žádném charizmatu a očekáváme zjevení našeho krále, Pána Ježíše Krista. A on nás bude potvrzovat až do konce, abychom nemohli mít žádnou výtku, protože Bůh je věrný. Takže tady je na místě dát připomenutí, že bychom měli žít ve svornosti a v lásce, že bychom neměli mít žádné roztržky, protože jsou, jak jistě víme, z různých stran. Aby nepřišlo vniveč to, že Pán Ježíš Kristus byl ukřižován a zkříšen pro naše nepravosti a naše ospravedlnění, a ranami jsme byli uzdraveni, a chudobou jsme zbohatli, a Bůh na ně vložil nepravosti nás všech a skrze to můžeme mít to jistotu spasení a dar spravedlnosti. Protože my jsme hlásali to slovo dobré zprávy a setkali jsme se také s odmítnutím, protože lidé to nepřijímají. Je to podle nich hloupá zvěst, která nemůže kohokoliv zachránit. Například, že tak jednoduché to být nemůže. Ale ti moudří jsou zahambeni, je to napsáno i v Biblii, v Izajáši 29.14, že Pán zahubí těch moudrost moudrých a ty rozumnosti těch rozumných odvrhne. Kde jsou ti všichni chytráci a řečníci v tomto věku tmy a zla? Pán Bůh to všechno dopustil a udělal to tak, že ta moudrost tohoto světa je jakoby hloupá. Svět Boha nepoznal. Jeho dílo. A neočekává jeho království a nežije již teď v jeho království. Protože ta dobrá zvěst je o tom, že již přišlo, vlomilo se do tohoto zlého věku Boží království, panování a vláda a my můžeme pod touto vládou žít již teď. Už se to částečně všechno naplňuje. To je to, co hlásal Pán Ježíš. On hlásal, že se přiblížilo Boží království. To o té jistotě spasení daru spravedlnosti je v tom také, ale nazývá se to Boží panování, králování. Je to o tom, že Bůh je vládce a že jeho ovečky se pod něho podřídily. Takže my hlásáme toho Pána Ježíše, ukřižovaného lidského mesiáše, žádného boha nebo superbytost Božího syna.
No Hebrejům je to špatným, podle pohanů to je hloupé, ale těm lidem, kteří dostali zjevení prostě i Hebrejům, i těm chytrým jako Řekům, je to zjeveno a mohli vstoupit do toho Božího království. Je to Boží moc a Boží moudrost. Že to, co je u Boha hloupé, přesto všechno ještě je chytřejší než ta takzvaná lidská moudrost. A to, co je před Bohem slabé, je v tom v souvislostech toho Božího království silnější než to, co mají lidé tady. A v tomto zlém království, kde Bohem tohoto světa je diabolos, Satan, nepřítel Boží. A vidíme, že Bůh povolal lidi, kteří nejsou moc moudří podle tohoto světa, podle Sarxu, podle těla. A také mezi námi není mnoho mocných lidí, vládců, králů, urozených šlechticů. Ale co je u světa takové podřadné, hloupé, to Bůh vyvolil, aby tím zahambil ty, kteří se považují za moudré a mocné a ušlechtilé. A to, co je podle světa slabé, to si vybral Bůh, aby zahambil ty, kteří se považují za silné a kteří jsou i silní. Dobře spí, dobře pracují, všechno se jim vede dobře, ale s démony. Takže to my v Božím království je nepoužíváme a jsme pod Boží vládou, děláme to s Bohem a tím jsme někdy slabší, protože Bůh je jakoby slabší v tomhle věku. To souvisí s tím, že opravdu ta teologie prosperity, byly to slovo víry, hnutí, word of fight, movement, je nefunkční, nám to také nefunguje a nefungovalo opravdu. Proto ho nemáme taky, protože se to ukázalo opravdu i v praxi jako nefunkční, nejenom teologicky špatné, ale i prakticky nemožné a nefunkční, špatné. Takže Bůh vybral dokonce i to, co není, aby převýšil a zrušil to, co jakoby je u světa velmi ceněné. Aby se lidi nemohli chlubit před Bohem, že oni něco zvládnou. Ve Skutcích 5.38, že je-li nějaké slovo z Boha, akce z Boha, prosadí se i bez nějakého většího duševního úsilí. Když zrovna působí nějaká Boží moc, pak to opravdu je, jako by to fungovalo, jako by teologie prosperity neboli slovo víry, hnutí fungovalo. A asi to tak v budoucnu také bude fungovat i u nás. My jsme z Boha a my se chlubíme, snažíme se chlubit v Bohu. Skrze dílo Pana Ježíše, který nás uschopnil a postavil, posvětil. My nehlásáme Boží slovo, Boží tajemství o Božím království nějakými nadnesenými slovy nebo nadnesenou moudrostí, filozofickou, řeckou. My známe toho našeho pána lidského Ježíše Krista, ukřižovaného. A
A nekázali jsme to v nějaké příliš velké síle a v nějakých nadnesených a přesvědčivých slovech té filozofické moudrosti, ale prostě kázali jsme slovo Boží, kázali jsme tu pravdu a ta pravda pak začala pracovat. A ukázali jsme taky ducha Božího a moc Boží. Aby naše víra nebyla založena na nějakých lidských filozofických naukách, ale na Boží moci. To není ta chytrost nebo moudrost pánů tohoto zlého věku tmy a zla, kteří teď jsou a nebudou jako tráva, zaniknou, budou hozeni do pece. A to doslova. Ale mluvíme o té Boží moudrosti, která je skrytá skrze tajemství a oni to neznají. To by ani neukřižovali Pána Ježíše. Ale pro nás je připraveno to, co jsme ani neviděli a ani jsme neslyšeli a ani co nám v naší mysli vůbec nenapadlo, tak to nám Bůh připravil. Jako pro ty, kteří ho milují. Tak je to vize 64:4, 52:15. No nám to Bůh opravdu zjevil skrze svého ducha Božího, který není samostatnou osobou, ale je to prostě Boží činná síla. Duch zkoumá všechno, i ty Boží hlubiny, a i ducha člověka. GP signál obnoven. My jsme nepřijali ducha tohoto světa, abychom věřili, že Duch svatý je nějaká zvláštní osoba nějakého více osobového množstevního Boha. My víme prostě, že Bůh je jeden a má jednu osobu a přijali jsme tohoto Božího ducha, který nám toto zjevuje. A snažíme se mluvit ne slovy, které má ta lidská filozofie negativní, například řecká stará filozofie, nebo nějaká náboženská stará filozofie, nějaký novotomismus nebo něco takového. Ale snažíme se mluvit ty duchovní věci duchovními slovy a srovnáváme to s duchovními věcmi. Protože ten duševní člověk ani nepřijímá ty věci od Ducha Božího. Jsou pro něho hloupé a není schopen je poznat. Protože ty mají být posuzovány duchovně. A duchovní člověk posuzuje tyhle všechny věci a sám není posuzován. Snažíme se mít mysl, jako měl Pán Ježíš. Člověk, který je pro nás dobrým vzorem, právě protože my víme, že je člověk, a tak víme, že to bylo pro něho hodně těžké a vážíme si toho, že to všechno vytrpěl a přečkal a udělal. Nechceme o sobě říkat, že jsme tohohle vedoucího nebo tohohle vedoucího, my jsme Pána Ježíše Krista. Jsme Boží lid, Boží služebníci, protože Boží služebníci jeden zaléval, druhý dával růst, Bůh dával růst teda potom. Takže ti, kteří sází a zalévají, nejsou ničím zvláštním, ale zvláštní je Pán Bůh, který dává potom růst. Každý dostane svou mzdu z těch lidí. Jsme Boží spolupracovníci, a pracujeme na Božím poli, na Boží stavbě. Takže všichni si můžeme dávat pozor, také na nějakém základu stavíme. Protože nemůže být položený jiný základ, než ten, který je položen. A tím je Pán Ježíš Kristus, jeho dílo. Když někdo staví na tom základě z drahých kovů
a dravých kamenů, tak je to dobře, protože když pak přijde zkouška, tak to projde tím ohněm zkoušky, ale když staví z negativních materiálů, například ze dřeva a sena nebo slámy, neprojde tím ohněm. Zhoří to v ohni. Tak takhle dostaneme odměnu. Nebo ne? Protože my jsme Boží svatyně, Boží chrám, a v nás je Duch Boží. A když někdo nějakým způsobem ničí Boží chrám, tak Bůh je potrestá. Boží svatyně je svatá. A my jsme to. Ať lidé neklamou sami sebe, protože když je někdo a myslí si, že je chytrý podle tohoto věku, tak jako aby zhloupnul, aby se potom před Bohem mohl stát moudrým. V souvislosti s Bohem nebo s Boží pomocí, aby se stal moudrým podle Boha, protože moudrost tohoto zlého věku tmy je před Bohem negativní. Protože Bůh nachytává ty takzvané chytráky v jejich chytráctví, jak je psáno v Jobovi 5.13. Což je v podstatě modelový události, příběh, něco na způsob divadelní hry. Je to poměrně poučné pro lidi, kteří mají rádi různé složité příběhy, události a složitosti, a kteří na to intelektuálně taky mají. Pro ty je to kniha dobrá. Ale musíme si uvědomit, že to má možná jenom nějaký základní příběh, událost, a ty ostatní věci pravděpodobně nemají se skutečnými událostmi moc společného v knize Job. Pán zná nitro lidí a zná i ty myšlenky těch chytrých lidí a ví, že jsou zbytečné, špatné. Takže my, ať se nepřidáváme k nějakým lidským vedoucím, ale vždycky, ať se přidáváme k Panu Ježíši Kristu, který má svého Pána Boha. Tak jako my. Protože od každého Božího služebníka se vyžaduje to, aby byl shledán kvalitním a věrným. A nemělo by pro nás být důležité, jak nás posuzují jiní lidé, i naše ovečky, ale aby jsme byli čistí a dobří před Bohem my, tak Bože dej, aby to tak bylo. A se tak přimlouváme za to. Dej to, Pane. My nejsme si vědomi něčeho, co by svědčilo nějak proti nám, ale tím nejsme nějak ospravedlněni, protože nás posuzuje Bůh. A jeho ustanovený soudce, Pane Ježíš. Proto nic nechceme soudit a není dobré to soudit předčasně, ale až potom, až přijde Bůh ve své moci a pošle Pána Ježíše, který zjeví i věci, které byly skryté ve tmě, a zjeví i to, co bylo v lidském nitru, motivy. A tehdy každý dostane tu pochvalu od Pána Boha. Nebo ne? Takže Bůh je ten, kdo nás činí nějak význačnými. Není to nějací listě vedoucí, nejsme to my sami. A Bůh je ten, který nám i dává to, co potřebujeme k tomu dílu. Je to výborný zaměstnavatel, který častokrát i tu práci nějak udělá za nás a ještě nás za to odmění. To máme rádi.
A někdy to nejde ale vůbec. Občas je to tak, že platí to naše staré pravidlo, že bez Boha to samozřejmě nejde vůbec, nefunguje to, nejde to dál, ta kára našeho života vůbec nepokračuje dopředu. No, druhá možnost je, že s Bohem, když nám pomáhá, tak jsou období v životě, kdy to taky nejde. I když nám Bůh pomáhá, tak přesto se nevede, člověk se propadá do nějakých potíží, obtíží, problémů, trablů. No a pak je další možnost, kdy to někdy vzdáme a všechno to dáme Bohu a Bůh sám nás vytáhne z té bažiny beznaděje, zoufalství a postaví nás na tu cestu a můžeme pokračovat. Tak jak je to v cesta poutníka moderní, když ten poutník skončil v té bažině, tak Pán Bůh poslal služebníky, kteří ho vytáhli z té bažiny a on mohl pokračovat na své cestě do nebeského města, Celestial City. Podobně je to i v té starší verzi, poutníková cesta. Pilgrim Progress. Je to i na YouTube. Takže ať se necítíme, že jsme nějací páni a že už máme všechno, že už nic nepotřebujeme, protože Bůh je ten, který nám dává. A když on přestane dávat, tak najednou schudneme a nemáme. Takže abychom byli spolu se svými vedoucími a ovládali ty svoje životní situace a ovládali i tu situaci ze sboru, abychom byli s nimi a ne, abychom se vyvyšovali nad vedoucí. Aby se ovečky nevyvyšovaly nad vedoucí. Ono to podobenství o těch ovečkách je opravdu přínosné a ovečky nebyly zrovna nejchytřejší. A opravdu toho pastýře potřebovali, aby se vůbec nějak na tu pastvu dostali. A pastýř je opravdu musel vytahovat z různých potíží a problémů, protože on na to měl a ty ovečky, jak si moc ne, nejsou zrovna z nejbystřejších tvorů. Ale to samozřejmě nemá být proti někomu, nějakou urážkou. Ale to podobenství opravdu sedí. Protože nesmíme vzpomínat, že jsme jenom nějací opolidé, kteří se dorozumívají jakoby nějakými vylepšenými skřeky a není to mnoho lepší. To souvisí s tím textem, který jsme četli, že si nemáme o sobě moc myslet. Musíme být doopravdy pokorní. Musíme se trvávat v pokoře tváří k zemi. No opravdu se to jeví tak, že vedoucí Bůh postavil jako ty poslední, kteří jsou odsuzováni na odpis, na porážku. Dívá se na ně celý svět a jsou jako hlupáci kvůli Pánu Ježíši a jeho evangeliu a kvůli Božím věcem. Jsou často v horší situaci ti vedoucí než normální členové toho sboru, protože jsou na ně větší tlaky a mají větší potíže, obtíže a nezdá se to být nějak zjevné, takže jim to lidi ani nevěří, že to mají těžší často. A znovu to souvisí s tou slovovýry hnutí, teologii prosperity, falešnou vírou, hnutím víry, které prostě nefunguje všeobecně. To, že to funguje někdy částečně, to není důkaz toho, že to funguje všeobecně jako obecná pravda, jako obecná zavedená teologie.
Protože vedoucí často mají hlad a žízeň, nemají si co oblézt a jsou biti a jsou bezdomová. Velmi těžce občas pracují prací vlastníma rukama a když jim někdo nadává, tak oni jim požehnají. A když někdo nahání, pronásleduje, tak to snáší a mají rádi všechny. A když jsou poháňováni, tak ještě radí. A stali se jakoby těmi opovrženými až do posud. No a je to tak, že... A dej, pane, by to tak jsme snášeli. Signál obnoven. No. A ta zvěst a to Boží království totiž nespočívá v nějakých řečech, jenom prostě plánných řečech, ale v té Boží moci. Podle toho se to pozná. Ta pravá Boží moc.